Ahoj, my vás vítáme u tohohle videa. Dneska to je teda tag, je to tag tohle nebo tamto. Je to hodně oblíbený tag, takže jsme se ho rozhodli taky natočit. A jdeme na to? jdeme na to. První jakoby takový celkový téma je make-up. Takže vášenka nebo bronzer? Bronzer. Bronzer. Oční linky nebo řasenka? Řasenka. Lesk na rty nebo rtěnka? Lesk. Rtěnka. Make-up nebo korektor? Make-up. Make-up. Neutrální nebo barevné oční stíny? Jak kdy? Oboje. Ale spíš tady ty, neutrální. Lisované nebo sypké stíny? Lisované. Lisované. Skvělé. Rozbila mi štětec. Promiň. Já myslím, že to je nějaká kvalita, není to buď moje za macku. Není, ten stál 200. Řekla bych. Je mi ten. Ne, musí jít. A to je jak vyžírka tady. Ještě jeden video. Ne. To máš za 5. To byl ještě jeden. Tak, ten už mám. Ne, to je ne. Štětce nebo houbičky? Štětce. Druhá část jsou nehty. První otázka. Dlouhé nebo krátké? Krátké. Krátké. Umělé nebo přírodní? Oboje. Souhlas. Světlé nebo tmavé nehty? Oboje. Zdobené nebo čistá barva? Oboje. Někdy. Třetí část je tělo. Tělové máslo nebo mléko? Mléko. Mléko. Tuhé mýdlo nebo sprcháč? Sprcháč. Čtvrtá část jsou vlasy. Dlouhé nebo krátké vlasy? Dlouhé. Dlouhé. Kudrnaté nebo rovné? Rovné. Pinetky nebo sponky? Pinetky. Drdol nebo culík? Culík. Ani jedno. Tmavé nebo světlé vlasy? Světlé. Tmavé. Patka nebo ofina? Patka. Patka. Svázané nebo volné? Volné. Volné. I když to tak dneska nevypadá. Pátá část je oblečení. Krátký nebo dlouhý rukáv? Krátký. Tílka. Dvojka. Sukně nebo šaty? Šaty. Ani jedno. Pruhy nebo kostky? Kostky. Tečky. Žabky nebo sandále? Žabky. Šátky nebo klobouky? Šátky. To se nepovedlo. Šátky nebo klobouky? Šátky. Ano. Teď znova. Šátky nebo klobouky? Šátky. Počkej, tak to tam potom dostříhnu. Trapný. Šátky nebo klobouky? Šátky. Náhrdelníky nebo náramky? Náhrdelníky. Náramky. Jak jinak? Lodičky nebo baleríny? Lodičky. Lodě. Šestá a poslední část jsou všeobecné otázky. Léto či zima? Léto. Déšť nebo slunce? Slunce. Čokoláda nebo vanilka? Čokoláda. Takže tohle byl celý tag, tohle nebo tamto. Doufám, že se vám to líbilo. My jsme si tady udělali strašný bordel. Kvůli tomu, aby to nebylo jen tak nudný, aby jsme jenom neříkali to nebo to. A tak tohle už je všechno. A pokud se vám to líbilo, dejte like či odběr a děkujeme za shlédnutí. A pokud vám něco tady v tom videu chybělo, napište do dokumentu a v dalším videu snad to vám uděláme. Tak se mějte hezky a ahoj! Čau. A nevím, co mu říkat. Tady je to taška. No tak. Děláme reklamu. A plaťte!
Ne. Ej, mi neruš. Jo, jsem se udělala takový culík takhle dlouhej. A dala jsem se až prdej dolů všem na motorku. A dala jsem se taky na scénu a bylo to fakt dobře. A to jsem ještě neměla umytý vlasy. Jak mám umytý vlasy, tak vypadám jak beran. Skvělý. Ahoj, my asi jdeme u tohle videa. Ne, máš špatný beran. Víš. Vypadá, že je to nakřivo, ne? Takhle. Takhle. Lesk nárty nebo rtěnka? Lesk. Máš to ukázat? Ne. Znova. Už to je dlouho. No, říkej 4. 4. Make-up. Kurva, to už přečíst. Otázka. Umělé nebo přírodní? Oboje. Počkejte, blbý, takhle kosat ten košík. Zdobené. Sprchový gel nebo mléko? Co to meleš? Já to bylo paměti. Rovné nebo krátké? Tam je dlouhé nebo krátké. Říkám rovné nebo krátké. Nebo... To sedí dost. Ale ještě furt se to natáčí. Už pračka doprala? Asi jo. Počkej, mám to obracet? Čau, čau. Čau. Proč říkám čau, čau, to říká Skubík. To nemůžu ho kopírovat, takže ještě jednou. Konečně. Já tady mám tenhle vlas. Proč to tam nebylo vidět?